Tady se ale dostáváme k další věci a vrátíme se na začátek, kdy jsem volal s těma orgánama. Nějaký TEDx a Mayfin údajně líknuli moje telefonní číslo na streamech a nabádali lidi, aby mi zrovna po té nehodě volali přesně v tu chvíli, co jsem musel volat s policajtama, dispatchingem, policejní hlídkou, silniční státní policií, potom pojišťovnou a potom ještě odtahovkou. Mezitím ty malí smradi streamovali na TikToku a hromadně mi volali na telefon. Já jsem nevěděl, co se děje, nevěděl jsem, jestli to je někdo z orgánů nebo nějaký děcko. Furt mě spamovalo asi 30 čísel a nemohl jsem všechno bloknout, protože mezi těma číslama byly právě ty čísla, za kterými jsem musel mluvit, a i když jsem je blokoval, vždycky jako po jednom, co jsem to vzal, tak se mi buknul iPhone a i tak se mi mohli dovolat zablokované čísla. Takže ty čísla, co mě spamovali a neustále mi volali, jsem dal na Instagram, ať jim voláte a zablokujete jim telefon, aby mě nemohli v tu chvíli volat. Tohle byl úplně WTF moment. Já jsem absolutně nechápal, co se děje. Doma jsem potom normálně restartoval iPhone a normálně bloknutý čísla se mi už nedovolali, ale v tu chvíli, jak mi volalo 30 čísel, tak ta blokace nefungovala. Popravdě, až se budu kopat do zadku a vyřeším s pojišťovnou auto a všechny věci okolo, tak se poradím nejspíš s právníkem a ty malý streamery budu řešit, protože tohle se nedělá a doufám, že se vám to vrátí.